Pane profesore, poďme úplne do iného ranku. Áno. A sice, jaký je váš názor na mimozemské civilizace? Jo, to je mimozemšťané, to je skvělá otázka. No, podívejte, když to vemu oficiální tvrzení takzvaných skeptiků, tak žádné mimozemské civilizace neexistují, protože jsme je neviděli, oni nás nenavštívili a jaksi nemáme v rukou část jejich kosmických plavidel. No, a pak si vemete zprávy, které jsou postupně odtajňovány jednotlivých vlád o pozorování jevů, které skutečně nemůžete vysvětlit jiným způsobem než rozumné procesy. Pak si vemete známý Blue Book, který udělal český odborník českého původu, profesor Alan Hynek, dokonce natočili o něm seriál, a který dospěl k zajímavému závěru. Po vyhodnocování stovek a tisíců pozorování dospěli k závěru, že 95% je možno vysvětlit všemi fyzikálními a přírodními zákony. 5% ne. Jestliže nestačí 5%, že jste nevysvětlil, a může to být pouze vysvětlení inteligentního života, pak máte odpověď, jestli jsou nebo nejsou. A samozřejmě můžete se podívat na série odtajněných dokumentů, já se nebudu zabývat Area 51 nebo podobně, nebo základnou Peterson, ale budu se zabývat pouze jevy, které se dějí na téhleté planetě. A i kdybyste nechtěl přiznat existenci mimozemských civilizací, máte území a oblasti, kde neplatí fyzikální zákony. Máte oblasti, kde se dějí podivné věci, jako výrony energie, portály do jiných prostorů, mizející lidé, kteří se vám rozplynou ve vzduchu a podobně. A taktéž můžete z kronik vyčíst zajímavé případy lidí, kteří zmizeli a pak se objevili, řekněme, za 50 let. Může někdo tvrdit, že to jsou všechno hoaxy, protože klub Sisyfos prohlásí, že to nemůže být. A bohužel ono to je. Čili můžeme mluvit o mimozemských civilizacích, můžeme mluvit o rase bílých, rase šedivých, můžeme mluvit o rase modrých, můžeme mluvit o dalších rasách, které se vyskytují kolem planety Země. Nemusíme být konspirátory a budeme rozvíjet strategii, kde prezident Kennedy byl zabit proto, že chtěl uvolnit informace o mimozemšťanech a podobně. Smlouva s mimozemšťany za prezidenta Dwighta Eisenhowera, smlouva s mimozemšťany s ruským velením a podobně. Faktem však zůstává jedna základní skutečnost. Něco se ve vesmíru děje. Výpovědi astronautů, kteří se dostali do situace, ve které najednou byli přeneseni vědomím na jinou planetu. Najednou viděli podivné předměty, které se pohybovaly kolem vesmírných stanic. Vidíte zajímavé záběry, kdy startuje vojenská raketa, najednou se objeví neidentifikovatelný letající objekt, vystřelí paprsek k té raketě a ta raketa se zřítí na zem. Máte to záběrech. Vidíte záběry vojenských pilotů, co viděli různé neidentifikované objekty. A z tohoto hlediska skutečně ten svět kolem nás je nesmírně složitější, než si to my ve své prostoduchosti představujeme. A z tohoto hlediska fenomén mimozemšťanů je jeden z nesmírně zajímavých fenoménů. Ale máte taky teorie, které říkají, že v oceánech žije druhá rozumná rasa. Že je to rasa, která se vyvíjela souběžně s lidmi, ale zůstala ve vodním prostředí. A tahle ta rasa vytváří různé podmořské objekty, zvuky a tak dále. Znáte možná ten příběh takzvaných klepavých zvuků, které slyšeli ponorky ruské i americké v oceánech. Nikdo neumí vysvětlit, jak ty zvuky vznikají. Vypadají jako řeč, jako klopání. A jsou to známí kvakeři. A tohleto všechno jsou podivné fenomény. A prosím vás, připomínám, jestliže známe povrch měsíce dokonale, tak ze světových oceánů, které tvoří 2/3 povrchu planety, známe z vrchních 70 až 100 metrů. Co je níž, nevíme. Přičemž průměrná hloubka světových oceánů je 3650 metrů a u Tichého oceánu je to téměř 4000 metrů.
Takže môžeme říct, že známe všechno, co existuje ve vodním prostředí. A kdybyste prohlásil, že ryba Latimerie přežila do dnešních dob před 34. rokem, tak byste spáchal odbornou sebevraždu. Až u Kapského města z moře vylovili rybu Latimerii podivnou jako živou skamenilinu, která měla vymřít před 60 miliony let. A ona mrška jedna nevymřela. Podobně máte záběry megalodona a podobně. No a jak by se oficiální věda vyprostila s tím, že naleznete zuby megalodona, ale zjistíte, že ty zuby mají stáří 10 000 let, když megalodon měl vymřít před 200 miliony let. Čili já to řeknu takhle. Mimozemšťané patří ke skupině zvláštních fenoménů, které existují v tomhletom našem světě. Ale mnohá oficiální věda se k tomu tváří, že to neexistuje, že to jsou nesmysly, hoaxy, protože to nemůže existovat. Já říkám, kdybyste měli otevřený oči a mysl, tak byste ty věci zkoumali. Ale nepromluvili byste a priori, že to existovat nemůže. A ostatně, kdybyste chtěl zkoumat schopnosti mysli, tak máte nejenom knížky Uri Gellera a jeho projektu, které dělal pro NSA, ale máte taky výzkum mentální schopnosti, které dělali v Sovětském svazu a pak v Rusku. A když už chcete o mimozemšťany, tak asi víte, že ruské, teda sovětské ministerstvo obrany zřídilo v 70. a 80. letech dvě vysoce odborné komise, které měly zkoumat případ setkání s mimozemskými subjekty a zkoumali 100 případů a skutečně u třetiny případů nebylo jiné vysvětlení než setkání s inteligentně jednajícím objektem. Ostatně, když se kolega chce dívat na tohle ty věci, ať se podívá na skvělou monografii nazývanou Mimozemšťané od jednoho amerického autora, kterému se podařilo soustředit mnohé dříve utajňované informace.